Neberou vám ryby, máte málo záběrů, chytáte na klasická krmitka, jste začínající nebo mírně pokročilý rybář. Pro vás máme připravenou sérii několika videí, kde vám ukážeme, jak efektivně, téměř 100%, nachytáte ryby v krátkém časovém úseku. Každý díl natočíme na jiném revíru, abyste viděli, že moje metoda funguje naprosto všude. Skvělé na tom je, že potřebujete minimální výbavu, jednoduché montáže a poměrně málo krmení. Toto je veškerá rybářská výbava a batožina, s kterou si vystačím na celodenní výpravu. Mám malou stoličku, obal na pruty, kde mám 3 pruty, podběrák, kobru a batožina, kde se vejde zbytek rybářské výbavy, podložka a stoja na pruty. Třetí záběr během 20 minut. A vždycky poznám, nebo většinou poznám, když je to domácí zkušená ryba, která tady žije třeba rok. Teď mi tam přes něco přejel. Je tam. Tam budou lektíny ještě nevytažený na hladinu. Jo, otočil se. No ale chtěl jsem říct, že ty ryby, které nejsou čerstvě nasazený a dobře to tady znají, tak většinou hned jedou k těm váskám, ale ty malí nasazený kapříci, ty jedou na volnou vodu a není s nimi takový problém. Šup! Takovýchhle kapříků chci nachytat co nejvíc v krátkém časovém úseku. Ale vím, že jsou tady i větší, tak se mi snad podaří nějakýho ulovit. Tento batoh je pro rybáře hodně praktický. Ze spodní části je pogumovaný, takže se dá pokládat na vlhké prostředí, na rosu. Jsou tady úchyty na podložku, to je hodně důležitý, ničemu to nepřekáží, když se to sebou nosí. Z této strany jsou úchyty na vidličky. Já osobně radši používám stojan, který mám komplet i s pípákama tady v téhletý kapce. A do batohu se vstupuje ne z vrchu, ale takhle ze zadu. Celý si to otevřu a mám krásný prostor, do všeho se rychle dostanu, všechno mám po ruce. Tenhle záběr byl z volné vody, z bahínka. Věruši měl od toho batůžku. No, chtěl jsem ještě říct, že ten batoh se mi strašně dobře nosí, má široký popruhy, vypolstrovaný, takže to netlačí na ramena. Má i bederní opěrku, bederní pás, takže ten se dá zapnout, když se jde hodně daleko nebo dál. Tyjo, takhle se mi zamotal do větve. Táhnu oj s větívkou. No a co mě nejvíc na tom batohu baví, je, že se neotvírá z vrchu, ale z té celé zadní strany. Takhle s větívkou. Já si to celý otevřu a mám všechny věci po ruce a krásně na ně vidím. No. A je na tu popku 10 mm bílou pepřovku.
V této největší části batohu mám rozkládací vědírka, nepoužívám plastikový, protože zabírají hodně místa, ale takovýhle používám 2 nebo 3. Mám tady malinkatou raketku na dokrmování nebo na zakrmování. Tady mám penálek, kde mám veškerou bižutérii, nůžky a tak dále. Mám tady malé pouzdro na olůvka. V této části mám bekledy, olůvka. Mám tady pouzdro na hotové montáže a nájemnou bižutérii. Důležitý jsou i takovýhle multifunkční kleštičky, které se vždycky hodí. Tato zpevněná část se dá využít jako stolek na montáže, na zarážky, na návnady. Tady mám tašku na návnady, na nástrahy, zde mám všechno potřebné, co potřebuju pod háček a na zatraktivnění. Tady v té části originál jsou lahvičky na dipy, já jsem si je vyndal, dal jsem si sem popky, pelety, esence, všechno, co potřebuju. Tady pod tím mám ještě stick mix, který taky rád hodně používám. A po 10 minutách další. To bude taky menší kapřík. A jede mi do strany. Ale dobrý. Tam jsou totiž klacky. Mám vždycky strach, že mi tam zajede. Ale je to dobrý. Ještě jeden pařez je tadyhle hned pod nohama. Teď se úspěšně vyhnul. No. A je tady. Tady mám takový hezký vstup k vodě. Voní rybinou. V této kapce mám trochu krmení, chytací peletky, boilies, peletky do PVAčka a mám tady i hotový ready peletky, když nemám čas, tak si to jenom napíchnu a nahazuju. V horní části batohu je ještě kapsa, kterou já mám prozatím nevyužitou, je prázdná. V této kapse mám PVAčko, náhradní punčochu, to je hodně důležitý. A tady mám povolenku. Batoh ještě má prostor, ještě bych se sem dostal spoustu jiných věcí, ale už takhle si vystačím. Až mi to vyletělo. Tohle. Tak tady mám dablíka. A to je krásná ukázka, že metoda, kterou vám ukazuju, je stejně účinná jako feeder nebo metod feeder, ale s tou výhodou, že použijete kaprový pruty, teleskopický pruty, klasický montáže olova, jenom to se udělá maličko jinak a no, tak kterýho dřív, tak teď tohle musím na chvíli pustit, to vypadá pěkně, musím vzít tohle, protože tamhle to mám vedle překážek, aby se mi tam nedostal. Jo, dobrý, tenhle je venku.
Tady to je plotička. To jsem tam hodil před chviličkou, máme 5 minut. Tak tohle rychle vytáhnu. Kapřík. Malinkatý kapříček. Když jezdím na ryby, vždycky na pár hodinek, tak hodně často se mi stává, že mám záběry najednou. Baví mě na tom, že potom čím díl chytám, tak třeba tu 3. hodinu, když to furt prohazuju a vždycky se mi potom provaní to místo, tak právě přicházejí záběry hodně rychle a dochází k těm dablikům. Tenhle ten mi zabral na 10 popičku vepřovou. Máme vzadu, to je zase z bahínka, no jasně, takže s bahínkami berou víc než stáme toho horkého místa. A tam je to hodně černý, tmavý a tam rád používám bílé popky. Oni hodně kontrastujou a kapříci je vidějí. Teď už jsem na ujímaném vlasci, na šokáči, mám pěkně zesílený, ten určitě vydrží. Ale malý háček v tlamce, to je největší nebezpečí. No, tak to je parádní, parádní. To je topice. Tak tohle je tady místní velikán. Tak to teda čumíme. Tohle je napřímo vzorová ukázka, jaký kapři se dají nachytat a moji metodu. Úplně malinkatý, ale i takovýhle pěkný. Tenhle si myslím, že má takových 6 kg, 5-6 kg. Ale to je přesně ta cílovka, kterou touhle metodou chytám. Někdy se podaří i větší. Jeden díl si rozhodně natočíme a zkusíme chytat jenom větší ryby. Ale myslím si, že mnozí rybáři, kteří chodí na tenhle revír, ani netušejí, že jsou tady takovýhle krásný kapři. Tak tohle je moje dnešní perla. Tak tenhle kapr se mi líbil, to byl super souboj. Asi skvělý bojovník. Na který místo si sednout a kam správně nahazovat je často zásadní a je to hodně kladená otázka, ale nelze na ní odpovědět jednou větou, protože těch revírů a těch podmínek je strašně moc, je tam hrozně moc proměnných. Nerozhoduje jenom hloubka nebo kam to nahodíte. Ryby se chovají různě, měněj svoje místa podle počasí, podle teploty vody, podle větru, ale i začínající rybář se tohle velice rychle naučí a pak je to mnohem jednodušší určit to správné místo, chce to určitou praxi. Jelikož budu chytat na několika revírech, vždycky se budu snažit vám ukázat, jak to dělám na tom konkrétním místě.
Tohle ten nához byl, nevím, 10 minut to tam bylo. 10 minut. A PVAčko začalo pěkně působit, se to tam rozpouštělo. A ta vlna pod hladinou. Vidím u pusy tu popečku. Zmavej. Vystřelil z toho podběráku. On je chycený z kraje tlamky, ne zevnitř. Zase. Touto technikou na těžko se chytají spíše menší ryby, ale dá se jich nachytat opravdu hodně v krátkém časovém úseku. Ale není to jenom o malých rybách, občas se chytne i třeba 10kilová, 12 nebo 15kilová ryba, prostě stará domorodá. Místo na levé straně je kousek od břehu, asi tak 6 metrů, a je tam přechod tvrdýho dna a blátíčka. Podle mě to bude topový místo. A druhý prut hodím schválně rovně před sebe, kde je úplná placka, je tam hodně řidký bahno a 3 metry. Je to takový nepopulární místo. Ale vybral jsem si ho záměrně, protože technika, kterou používám, technika na položenou, kterou používám, je natolik účinná, že mívám záběry vždycky z obou míst. Na rychlé prozkoumání dna používám spodový prut, kde mám pletenou šňůru, jenom raketu si vyměním za olůvko. Vůbec nemarkruju, jak bývá zvykem, ale jenom nahodím do těch míst, kde chci chytat, nechám to olovo dopadnout, protože tam mám pletenku, tak hezky cítím, jestli je to tvrdý nebo měkký dno. A to mi určuje, jestli tam budu chytat, anebo ne. A taky je hodně důležitý, jak dlouho mi propadává olovo. A podle toho poznám hloubku. 21, 20. No, tady bude zhruba 2,5 metru. A tohleto základní prohození párkrát těch míst mi aspoň něco určí, něco mi to řekne a můžu se líp rozhodnout, kde potom zakrmím. A když nemám k dispozici spodový prut s pletenou šňůrou, vždycky to dělám aspoň s prutem, s kterým chytám přes monofil. Není to tak dokonalý, díky té průtažnosti toho vlastně necítím dobře, jestli to dno je tvrdý nebo měkký, ale určitě poznám tu hloubku podle toho, jak to olovo mi dlouho propadává na dno. Z toho prutu si jenom sundám montáž rychle z obratlíku a jenom s olovem si prostě prohazuju. Takže to je takový rychloprůzkum. Před hodinou byla hladina plná květu, po dešti to zmizelo a už zase sněží a za chviličku to bude plný. Zpáteční chod. Už je tamhle na hladině, že ho vidím. Myslím si, že ještě chytnu tuhle jednu, maximálně dvě a
Pojedu domů. Šupajda. A seš podběráčku. Tentokrát je Devil Krill. Tohle je poslední kapřík a příště si něco povíme o prutech, navijácích, vlascích a o nahazování. No teda.